Marně si hlavu lámu, proč muži většinou neradi vidí dámu chladnou a nečinnou. Nedávno přišel ke mně, sladkej a tichej byl a doopravdy jemně mě oslovil. Vy byste pořád seděla a nevydala hlásku a to se přece nedělá a já vás varuju, tak abyste to věděla, tak já vám vyznám lásku, tak abyste to věděla, tak já vás miluju. Ten, který přišel včera do naší ulice za večerního šera, byl něžnej velice. Oči mu něžně planou, jak se tak tiše ptá. A když mu řeknu ano, tak tiše zašeptá. Vy byste pořád seděla a nevydala hlásku a to se přece nedělá a já vás varuju, tak abyste to věděla, tak já vám vyznám lásku, tak abyste to věděla, tak já vás miluju. Já nemám ráda muže, kteří se vnucujou za prachy, oni u žen si štěstí kupujou. To nejsou muži pro mě nejspíš získá si ten, který přijde skromně a tiše prohlásí. Vy byste pořád seděla a nevydala hlásku a to se přece nedělá a já vás varuju, tak abyste to věděla, tak já vám vyznám lásku, tak abyste to věděla, tak já vás miluju. Ta